kozy. Co si to dovolíte? Pusťte mě! Kam letíš, smradě? Teď se budeme učit. My se ale naučíme. To se takhle bavíte se všemi učiteli. Polovina je u soudu, třetina v děcáku. Nechcete být sakra dementní! Já to tak nenechám. Oni změní vás. Tohle si vyřídím sám. Neser mě! Vy jste zabil! Já už toho mám dost, Kamile, ale opravdu. Na každou svítí se voda vaří. Na tebe taky jednou dojde. Za chvíli tady budeme učit my kde. Nebudem používat žádná sprostá slova. Říkám ti, pojď k tabuli. Až mě ho vykouříš, tak se s tobou budu bavit. Okamžitě běž cvičit. Mezi nima jsem ztratil víru v cokoliv. Sex to ti nic neříká, mazi. Jo, i pane učili, co já mám navrdáno, to by ještě nemá tady načuráno.